Já nevím, jestli jim obrstného využití, ale každopádně bude dělat dobrý kafe. Ale jaký příběh to bylo? To mám příběh, ano. Má to příběh? Ano, to mám příběh. Tak my máme druhý příběh. Ale trochu to léčí. Zatím byl nápor, potřebuji se to pojištěný. Je to opravdu léčivé? Tak. Tak já teda zase vím, že oni se všichni říkají, že by krátkodobě dobrý a dlouhodobě špatný. Já jsem pro to, jak mám trochu anomálně. Já myslím, že tam domluvil na jednu sladí a samozřejmě na to je a v podstatě, když potřebuje zákon chirurga, máme narváno. Máme teda na rovnou takový nerezový půd. Tam přesně tohle je ten základ, kdy oni přiváží pacienta přesně tím filtrem, který my jsme přicházeli a musí zůstat postavený. Má to nerez. Je takový pane už i pivovali. Sálu plus ty věci, které se při té rekonstrukci prostě museli dořešit. To znamená nová strojovna, vzduchotechniky, nová strojovna, topení, hypokrany v plazi. A stavební firma byla tady subdodavatelská s Prokařinem a jinak kouzelný je, takže koukáme na černou obrazovku LCD-čkový panel, takže mají přístup do rentgenových snímků, do lány a do systému, co potřebují. Takže rovnou tady na tom si prohlíží snímky, když potřebují. Je to tak, tak jo. Uprostřed je kontinerový stabilizátor s prohladovou skříní, takže neobíhají nic, nepodávají si nic. Takhle vypadají všechny. Vždycky věže jsou na těch ramenech, takže nevypadá je po zemi. A když jsme koukali na ty porodní sály, jste se tam byl podívat, tak tohle je přímý průchod, protože tady ten první levosál je právě pro vás, že jo, pane Kronoči, na gynekologii. Tady je metrový průchod, vlastně, takže my, to je takový... Když se něco stane, náš sál, že jsme tady... Takže to vteřinový záležitosti, jako by to volku dostanou na sál. Že se teďka ve službě mě zavolali v 5 hodin k silnému krvácení a v 5.15 měli dítě venku, jo, což... Ještě je téměř neuvěřitelný, když někde musí víc přes celý areál, a to, takže tady je to opravdu. Byla snaha to dělat trošku s jejich rozumem hlavy. Tady bylo v roce 40. Takže se jenom prostě... Takže se říká na modré, na červené, jo? Modrý, druhý patro je zelený, třetí patro je hnědý. Je okruh, tak je. Pane předsedo, to je všechno, co jsme zvládli zatím za ten rok. No, je to blázen. Je to krásný, já jsem... Chci to tady sledovat, no, protože si vás vyhlídnu, až budu mít čas. Tak jo, no, také děkujeme. Jdeme spolu. My jsme se takhle brzo ráno probudili. Bylo v pohodě. To jsem vás z Prahy, ne? Ale... Tak jo, to jsme teď.